jsme dělali s Michalem, se píš. To je tohle. To byl taky pain, ty vole. Že prej, watch this. A ten raket tam v té ruce. Jsou pohoda, ale. Vem ten drill, Honzo. Jo. A možná pak ještě zkusím anarchistu, uvidím. Takže když budeme hrát, tak budeme mít těch perků tři tak, bereme masky. Easy, kamera dole uši. Mílíčkem do jebana. Otvírám uši, počkejte. Tady nezapomenu, jak jsme naběhli, jak to, jak nás někdo viděl zvenku. Jak jsme to jako spritnuli. Jako ty to stel, tam musíš prostě všechny specifikovat, no. Neboj, já jsem speedovaný s tím teď. Jako já pak budu mít taky speed, no ale teď co repens. Ebony. Arkandi, já se do sebe vyjíkám, upsí dupsí. Udělej to, Honzo, mare. Tak já jdu na to. Tady. Jak dlouho to bude? 250 sekund, Honzo, to by to trvá, ty vole. Je, tak sorry, vole. Se posar, ne? Ne, já jsem nějak extra pomalý, ale... Že bych byl rychlej. Zkuste zjít nějaký civilisty, jakože... Nejsou. Ale nejsou, jak jo, nemáme je za to. Zajímutý. Tak už to dělám. Zipásky pořeší. Tak vám to přidává aspoň armor, vole, nebuďte, nebuzoruj to. What? Jo, a to je civilista, už ho mám zajebal. Jsi blázen. O, policajti. Jako někdo by měl být do toho drillu. Já už jdu. Michal, otevřeš ty ATMka, ty máš ty srčky na to, ne? To já mám to své. Zkus to, jest to půjde. Ne, musím se mít to nahoře. Já nevím, na co to je. Kdo dal tu píčevinu? Moje... Ano, to dělám já. Jím, že ty během toho jako máš něco. Dal jsi tomu milíčko prvně, Honzo? Co? Dal jsi tomu prvně milíčko. I guess. Ne, musíš prvně dát prostě jako milý útok Ečkem na to, jestli to jako víš co, jestli... Prkne šance, že se to auto opraví. Jakle, nebo... no, to jsem neskoušel popravdě. No, tak to, vždycky tomu dej prvním jako milý útok. Ok. Já mám pak zkusím ještě toho anarchista. Prostě do toho kopnout, rozumím. Ale ten anarchista je fakt to, ty pičo, že musí si breknout vlastní štít a nějak to připravovat, ty vole. Já nevím, já právě přemýšlím, co ještě zkusit, no. Hit? Co bych sem chtěl? To copycat, kámo, ta vypadala dnes blbě. Nevím, co teď copycat bylo. Jako, jenom vím, že jakoby ty, když... Kopirující kočka, vole. Jenom ty, já nevím jak přesně, ale ty pak máš jako nějak jako štít a takovýhle blbosti, ne? Jakože doplňání životů. No. Ale teďka mám, já nevím, když utočíš sekundárko, ne, když ty zabiješ nějak 10 věcí, tak se ti přebije tvoje druhá zbraň, ne? Takže reálně ty můžeš mít prostě jako sekundárku, on tam má tu, ne? On tam má granátomet, ne? Takže jo, máš prostě granátomet a... On se ti sám přebije prostě po nějaký době. Aj. You motherfucker. Jako chci zkusit to, jako chci určitě toho líče, jako. Jenom u mě bude problém spíš, že je to na 10 sekund, vždycky víš co, což bude pain. A právě přemýšlím to zkusit ještě, to ten hacker není špatný. Počkej, kopnu do toho! Tak, nevidíš. Nebo spíš já si myslím, že jako to se otestuješ na Descendants, no. Hele, mě spíš jako, ale víš co ty jako, já se nechci mít někde jako všechny ty decky jako vymaxovaný, což jako čeho dosáhnem, co si budem. Podívám všechny achievementy, tak asi jo. Ale dělal jsem si flash omelem. Já si myslím, že strany musíš mít takové, že to bude i na ty specifické věci. Já těch bylo je hromada, ale víš co, každý si prostě myslí svoje vlastní, jako co je lepší. Jo, už asi vím, k čemu je to. Jo, už vím, k čemu je, IMCčko. Povídej. Ono je to standa. Ten zvuk nepříjemný, vědněk. Ale víš co, ty bys během toho měl mít jako i nějaký boost jako takovej, nějaký, že doplňují životy, nevím.
Ale já vím, že když mám aktivního toho líče, ne, tu sračku vysloveně. A? Tak ať budu dostat damage, tak vás to bude healovat o 5% životu. Nice. Já tam taky něco, ty tam jsou. Hele, ale je to celkově tak jako hodně na to, že jako to je takovej týmovej sranč, víš co? Já myslím, že se to bude mít jako poslední. Za 20 sekund to bude. Pak můžeme jako, pak otázka, jak dlouho chcete lovpikovat. Já. Tak dlouho lovpik nebo moc odejít. Peníze minus, chci říct. No pro tebe. Bohužel, no. Nemáš tě tři blisty. Ty vole, tak jak já. Dobře, no hoši. Ponzo, dávej. Tak dávám. Ne, nemáme ty lepší to. Dalších 110 sekund, juhpí. Bomba. Hop. Honzo, už se sem nevracej. Běž pryč. Ty hade! The Collector, achievement. Jo. No co, co jsi udělal? Zabil jsem 100 policajtů za jednu zbraň. Jo. Doplně, že Honzo bude dostat ty achievementy, které my už máme. Shut up, vole. Kdybych byl na epiku, tak mám 100. Noob. Hajzle. Tak já to netryhardím, jako vy. Huh? Já jsem to tryhardil, vole, Honza! A já už jdu. Už jdu! Kamo, reálně my máme méně hodin na Payday 2 než 3. Což se divím. Bam. A, mohl jsem to. Sereme, že nemám crosshair, vole. Já vím, že ty ho máš na monitoru. Takže to není vidět ani na streamu, easy. Mám aim prostě. A máš aim, bot? Teda co? Hej, kde je sniper? Bože. Já se pak podívám taky, jestli já ho mám na monitoru. I když bych pochyboval, že bych ho tam neměl. Jako monitor, já ani nevím, kolik stál, 10. Jenom otázka. Když to bochnu, Honzo. Už jdu. Chceš mít mojí milý zbraň, co mám já, Honzo? Já chci sniperku. Ne, ale jako mojí milíčkovou. Co máš? Velice velká zlatá lžíce. Lukáš! A to je achievement, ne? Mám pocit, byl. Jo? Jako ty máš normálně Lol. Velkou lžíce a s tím, když uděláš nějaký, mám pocit, nevím už kolik kilů, snad 100. Jako defneš zlatou. Okej. Okay. A to je silnější a má šanci, že zapálíš toho policajta. OK, tak to chci. I want to lžíce. Bang. Já se teď snažím střílet hlavy. Tam je achievement, ne? Za headshoty. Nejspíš ano. Práva. Piráči. To jsou achievementy za všechno. 5 sekund už. Jo, tady jsou ty prchy položený najednou, okej. Okay. Otevřeno už. Ujdu. Jdeme. Jako jdu s prachama, no. Já taky. To stačí, ne? Já jsem jenom velice pomalý. Já vím, že já jsem koukal, že jako ten capek v tom videu má mod, ne? Že jako ty police těch umřou, tak prostě zmizí. Tak by se hodil, možná. Ale celkově, celkově se podíváte na ty mody. Ty máš mod, že ti ukazuje, jak dlouho ti trvají tvoje buffy, ne? Což bude hodně dobrý mít. Ne, a ono i to. I ty hápka, jak se viděl na tom YouTube videu. Jo. To vypadá líp prostě. Jdem, escapeujem nebo? Já nevím, abych vzal všechno. Hele, tak co už tam aspoň je, jako tady jsou ještě 3 ty prachy, jako vezmu aspoň to. Je jako lockpickovat nemusíme, že jako? On by se chtěl lockpickovat. Tady to zní, že tady je saranda. Raketomet! Honzo, proč se mi sedeš do rakety? Protože chci. Víš jak? Třeba debil. Já vím. Já jsem chtěl. Tak je, víš Halo. Jak, nezastavuju. Halo? Prostě dvoj TV plus, vole. Já se nemůžu, jo. Kámo, já jsem prostě dal omelem T-čka a byl jsem, vole, v check-in tom... Chatu? Chatu, já jsem přepičovina. Může mít. Přepičovina. Pičo, já se lek, vole. Au. Honzo, proč mě?
Po jednou čurákovi. Co dělá se už? Kouřili jste v tom, takže mám ale. Já hrozně levelím třeba. Já taky! Ten, nebo no. Cože? Supermarket. Escape! Supermarket, ne. Tam nebo na... Dneska, ale myslím, že včera jsme mě hrali. Nice. A co? Supermarket. Jo, hrále. Máme kolik? 4, 5 samo obslužek? Mám za to, že 5. Já jsem noknutej! Proč jsi noklej furt, ty vole? Co děláš, Honzo, kurva? Ty proč jsem noknutej? No ale reálně, proč, vole, jsi debil? Tak funguješ, Honzo. Jak jako nefunguju? Jsi rozbitej. No tak jo, prav, lol. Kde ten bod, vole, musí hodit, vole, na zára prachy? Kde ten jde, že? Tady! Stoj! Dobrý. Tady nemám se čekat, dokud nepřijedu. Bohužel. Ani tam se prostě... Dobrý, teďka víc nemám cruiser, páč, já fakt nevidím, vole, v tom světle. Ani jdeme se postavit na auto a střílet. Prát! Joha, to je NPCčko. Už bych zajebal ženskou. Já jsem jí zajebal. Nice. Myslíš, že budu řešit? Žena, ne žena, proč se zabít? To znělo teď divně. Ale. Fuck. A on umře, ty vole. Pokom jdou, ty vole, však nemáme civilistu. Oni mi jdou zachránit civilisty, koho kurve? Jakože jo, no. Civilista kde? Bro, co smoukuješ? Vrtulník je tu. Kde? Fuck you. Já už zranej taky stream. Padnu. A dá se to? Já nevím, jestli jde zničit. Počkej, tam je polda, počkej, to ostřelím. Pozdě. To nejde sundat, já mám to píču. To je nesmrtelný. A když budeme stříbit. Jako u nás stříbit byla proto i GTA 5, jo, ale on by to chtěl čtvrtý, ať může mít achievementy. To je ten problém. No tak něco by šlo i bez toho, ne? Jako udělat. Jo, něco jo. Tam jediný ty hejsty první, co přidávali, tak tam potřebuješ 4. Jo, to je pravda, no. Jako musí, abys to zapnul, nebo celkově jako 4 na ten achievement? Abys to zapnul, ten hejst. To zap, právě. Jo, tak to je dobrý. Ale to bysme překecali Viktora. To jenom, ale potom je taky musí hnač video i do tohohle, abysme mohli to, no. Protože některé věci jsou, že musíš být ve 4, mít určitou masku a dělat takovýhle hovadiny, no. A když to zapnu na epiku, nepůjde? Ha? Jo, máš jako dva počítače, nebo co? No ťas? To by možná šlo by to, no, jako, ale... No jako, tak vidíš! Ale hrali bychom ve třech, protože jako jeden co by dělal hovno. No, to je pravda, no. Tak hlídal bych to v obojí, že, ale... A nevím, já si možná zase stáhnu GTA 5, ty vole, ale to je stuky na ty bíčo. Já už bych musel začít plnit achievementy. Jako já mám GTA 5 saženou ještě možná furt, ale jste, už si nejsem. Já mám pocit, že si ho to instaloval. Jako, ale to už je něco, čím si jistě nejsem, no bohužel. Ani by bavila GTA 5, ale ty vole, mít 4 vidinu. Nebo tam na to určitě specifické achievementy budeme potřebovat, no taky lidi. Michal, víš co, jsme taky měli dělat side joby. Kde je tady? Víš co je možný, že my nemůžeme ale udělat jeden specifický side joby, co měli na to dát na 10 let. Kolik? Oni možný, že oni už to jako skončili, vole, a oni byli jako special na to. To je jebo, jestli to nejde. Ne, ono by to mělo jít, oni dělali jako verzi, že když to děláš během eventu a pak třeba když zabiješ 100 policajtů s něčím, mám pocit. Mělo by to jít. U toho oni dávali, ne, že jako... Jo, tík, že nám řekne, ať žijem, kámo, do té doby. Kámo, jako... To si myslíš jako, že nežijem, že jsme mrtví, nebo co, vole? Já nevím, bych řekl, že je docela obvious, že máš žít, ty vole, zrovna.
Že jo? Michal, já mám pocit, že na to ale dělali, jakože, jakoby i druhý jako challenge, když to nedělal během, to by to mělo jít. Ale oni to většinou takhle dělají, že máš jako šanci to získat, i když skončí ten event vysloveně. To by to blbý, jo. Když jak je ta spůna, ne zlata? No. Tak on to byl předtím event, ne? Prostě během Russian Badgera. To byla tady nejsem jako... a to je button back, ať jsem rychlejší. Ale víš co, jak jako můžeš vidět, tak to jde furt získat. Jo, ale jestli chceš toho Kingfina, Honzo, tak asi musíš koupit nějak jako ten klíč na to, no a doufat, že tě dneska... Bomba. Tak to se spíš najdu něco jiného. Jako ten hacker není špatný. Michale, se spíš dělím, že my to vůbec máme, ty vole, jako upřímně. Já taky, ale bylo taky... Vemte to tašku, no. Já mám. Asi Juzi. Hele, dojdete proti, co tam zbyli, protože pičo, já s tím speedem jako... No ještě k tomu, když máme 3 minuty. A jo, ty vole. Kdo je? Jo, GTA 5 by mě bavilo, no ale ty vole. Jdeme R5, 5M-ko. To by prdelo. Kdyby mi teda muselo fungovat, vole. Já to ještě neopravil! To by to nemělo s něho načítat fucking 20 hodin. Ještě tam něco? Ano, beru poslední. Tak sprinti, vole. Jo! Aha. Já možná za chvilku budu možná dole. Pokud kde jsem... máš ten speed build, dělej vole, přidej. Nejdu. Jdu rychle, no. Jo. Jestli nepřidáš, trefím tě raketou. Kámo, já se snažím, já držím Honzo, ten shift. Honzo, já držím máš. Ten shift. No to jsme tomu Wolfovi ještě tady na rychlovku. Tak. To je tak, já mám tady ty mysle mě tak seru, když ti tady vždycky jste kotrevný. Já jsem ani nevěděl, že se mi to pohnulo. Jest to hejbe, ale fakt malinko. Nice.